Můžeš? Jo, fakt můžeme. Milí diváci, vítáme vás ne přesně z Českých Budějovic, nýbrž z Boršova nad Vltavou, což je pár kilometrů za Českými Budějovicemi. Vítáme vás u červencového pokecu s Metrobusem. Ahoj mé diváci a ahoj i moji hosti. Ahoj. Ahoj. Já tě nesnáším. Nic dobrý, já jsem si potřeba vybít jistou frustraci. Není zač, ale nechcete se posunout malinko, já tam nejsem viděl. Jo, já zrovna tím. A vadí to? Jo. Ještě dodám, že to není jak z Českých Budějovic, tak to není 18 hodin. Ještě nějaký stížnosti? No ne, já. Proč to není na YouTube? Aha. Rozhodli jsme se letos vysílat o něco profesionálněji online a živě. Ne, že bychom poprvé vysílali živě, z tohoto přístroje, ze kterého jedeme, ale poprvé jedeme na 4 mikrofonech, takže byste nás měli všechny dobře slyšet. Pokud to tak není, pokud je někdo třeba moc potichu nebo nahlas, tak to umíme asi opravit. Když tak řekněte, pokud někoho vůbec neslyšíme, tak to je větší problém. Doufám, že se tohleto nenastane. No a další problém je, že tenhle ten vysílací přístroj asi nezvládá 2 streamy zároveň. Takže to je důvod, proč teďka nevysíláme na YouTube, vysíláme jenom na Pickey. Dokonce nám YouTube úplně odmítnul přijímat stream. Nevím, proč se tak rozhodnul. Dneska se mu nelíbí náš stream, no, tak na příště bude. Pickey problémy nedělá, takže welcome Pickey, jsme tady. Na YouTube dáme aspoň půl záznamu a druhá půlka je jenom pro předplatitele, jako vždy. Tak vítáme. Nezapomeňte se ptát na dotazy, nezapomeňte si stěžovat, když něco nebude fungovat, chválit, když něco bude fungovat a užijte si naše rychlé vysílání, než se nám to všechno vypije. No, já bych tady jenom možná ještě jako dořekl, co jsem teďka poslouchal. Myslím, že dělají ty klopáky, že když mluvíme, ty nebo já, tak je to v pohodě, ale když nás vezme i ten klopák, tak je tam lehká zvenčička. No, to je život prostě. Tak mluv do svýho mikrofonu. Proč myslíš, že jsi se ho vzal jako takhle? Abych nemusel tolik křičet. Máme a... jako si to dávat blíž, jo? Ne, to jsem neřekl, že je nutný dávat blíž, jenom já jsem taky nějaký takový jistější. Aha. To je možná zvyk prostě. Tak jak se vám líbí Boršově nad Vltavou? Mám vynechat neslušná slova? Tebe se neptám, ne? No, je tady krásný, že? To říkám já, ale teď to nejde. To zapomněl. Ne, je to nepřijde špatný. Jsme u řeky, je to docela příjemně, už není vedro, jsme schovaný pod mostem, aby na nás nesvítilo sluníčko, který teďka stejně nesvítí. Našli jsme příjemné stravovací zařízení tady a chystáme se udělat místní mosty. Já se teda chystám udělat místní Vltavu. Teda skočit do té Vltavy. Budeme se vykoupat, no. A co nám k tomu řekne Miška? No, my jsme koupili nový mikrofony, takže jsme pod mostem, no. Ne, líbí se nám tady. My jsme s Danem to projeli i na kole. Tady. Do kopce, což nám docela zabralo. Kupec je kráva. Naštěstí na vrcholu kopce byla taky hospoda. Jo, já si myslím, že mám jediný kolo v jižních Čechách bez přehazovačky jsem měl, takže to bylo ještě o to horší. Myslíš ty kola bez přehazovačky, který jsou plný Budějovice, Rekolích? No, ale jako většina má přehazovačku. Ne, to není pravda. Moje třeba mělo. Přes polovinu má přehazovačku. No, já jsem předtím měl ocel, která měla přehazovačku. Ne? Já teda ne. My máme zatím, s Vítkem máme jako 44 bez. Ano. Fakt jo. No. Tak se umí vybrat, no. No a pro diváky, kteří ještě nepochopili, proč jsme vlastně v Boršově nad Vltavou? Nebo proč jsme vlastně pod mostem? Když to říkal, koupil jsem mikrofony. No. No, proč to byla otázka, máte odpovídat. Aha. Já vím. My jsme tady šli do té hospody. Aha. A dál? Tam jsme si dali pivo. Aha. A pak jsem jedno rozlil. Aha. A pak jsem si dal další. Aha. A předtím? A pak přijeli jsme vlakem. Aha. A předtím? Jsme přišli na vlak. Jsme přes most. A už přihodívá. Most, jo. A potom pod mostem. Proč chodíš pod most a přes most? Protože tam vede cyklostezka. Potřebuješ přes vodu. Takže recenzujeme cyklostezky, si chceš říct. No částečně jo. To vlastně není vůbec špatný nápad, protože neřezujeme cyklostezky. Mohli bychom. Myslím, že byl takový nápad od Vlašíka. Tak zase někdy třeba. No my jsme se rozhodli letos zase vyrazit na road trip po vltavských mostech, protože minule jsme skončili před Českými Budějovicemi. Takže... Přesně řečeno na mostě, který fakt jako metr je před katastrem Českých Budějovic. Takže letos jedeme dál, už jsme projeli České Budějovice. Humus. Dneska je první den a čeká nás další tři dny, kdy budeme pokračovat ideálně až k lipnu. Zadaří. To je poměrně ambiciózní, ale... Ono je tohle všechno napsané v tom názvu toho streamu, ne? Já vím, ale lidi nečtou, lidi radši poslouchají, takže jsem to chtěl zapakovat. Takže Tour de Mosty, druhá sezóna. No a naším úkolem tady toho streamku je, abyste se mohli podívat, jak to všechno funguje. Nefunguje. Jak to probíhá ještě rok předtím, než uvidíte výsledný video. A můžeme říct nějaký zákulisní informace, které ve videu nebudou. Jo, nejde na YouTube. Ty na videu budou. A já nevím, co tam bude. Kdo to bude stříhat? Tak dík. No, takže si můžeme dát kolečko. Co se vám třeba za dnešní den nejvíc, co vás nejvíc zaujalo z mostu nebo přilehlé dopravy? Začněte prostě někdo jiný než já. Mě na Budějovicích hrozně zaujalo to, kolik je tam lávek pro pěší, případně tedy pro cyklisty, že vlastně z Prahy, kde máme jednu lávku? Už dvě. Pozor, určitě ještě dvě. V Radotíně ještě lávka vlastně. To je Štvanice včera, že? Jo, pravda, no. Jsou vlastně tři lávky a jinak jsou to mosty pro silniční, případně kolejovou dopravu. Tak tady je hrozně moc jako lávek a nějak jako mi přijde, že ty lidi jsou na to zvyklí a využívají to a že to funguje dobře. A hlavně jsou fakt takový, jako všechny jsou docela nový a mně přijdou elegantní. Český Budějovice natáčeli kolik? 7 mostů? Přes Vltavu? 9 asi. To je možná i víc než 7. Nicméně je tam prostě takovýhle množství mostů přes Vltavu. Bereme jenom ty přes Vltavu. A jenom 3 z nich jsou pro silniční dopravu. Takže třetina mostů Budějovice jsou prostě... 4 z těch, co jsme natáčeli. 4, my jsme brali ten u té planý tady, že, který už teda je mimo Budějovice. A tak si říkal, že Budějovicích je 9. Takže je jich 8 teda. No tak 8, no tak 3 z 8. No ale my jsme 4, že jo, nějak si to snažíme dělit, to znamená, že už 3 z nás natáčeli most přes silniční most, jo? No Míša už taky teďka. No takže každý. A je to tak, že jsou jako všechny horší? Jak horší? Nebo? No, tak teďka mám pocit, že jsme náli trošku vlnu, jako že se nám líbí hodně ty lávky. A ty silnější nás moc nezaujaly. Tak mně se třeba ten dlouhý most, co jsme měli, tak ten se mi líbil. Jakože designově. Ne. Tak ono, zase, když to mám z toho uměleckého hlediska, tak jako těch mostů, který, těch silničních, který nějak vypadají, je málo, že? Protože tam nikdo neměl tu potřebu, aby vypadaly. Tam prostě se ty auta potřebují dostat přes ten most a je jedno, jestli ten most bude zelený, žlutý, oranžový, růžový nebo nějaký. Tak nutno říct, že ty silnější mosty jsou na dost důležitých vytížených silnicích, no, takže tam se hraje spíš na funkčnost. No. Vlak, jede vlak. Jeden nad náma vlak. No, ale tak třeba Trojský most v Praze taky docela hezký, ne? Ne. Přestože je silniční. Já také říkám, že dlouhý most tady je taky hezký. Tak není to pravidlo, ale když to mám jako nějakým průměru, tak jako nevím, je malý. Nesouvisí to se stářím těch mostů? No, to jsem taky chtěl narodit, no. Protože všechny ty lávky jsou podle mě jako celkem nový, ne? No. Nejstarší je asi ta první lávka, co jsme recenzovali, což je 79, to byla? Něco takového si říkal. No, což taky není zas tak starý. A jinak jsou všechny po 2000, ne? No, asi jo. Nevím, jak vaše, ty naše. No naše u té sportovní haly, že jo, to je úplně nová, že jo, to je nějaké 2012, 2013. A to je Reko. No jasně, to jo, ale ta předtím byla jako... To je ten důvod, proč je hezká, no. Jako ty lávky? No ta moje, co jsem měl, tu dlouhou lávku, tak ta má 22, takže to je taky nad 2000. A je hezká? Jako jo. Je, asi jako, není tak hezká jako ty novější, ale jako není ošklivá. Řekl bych na ten rok 2002, jako je hezká, no. No tak to bude asi docela stářím, protože když si vemu i, nevím, co jsme recenzovali minulý rok, ty mosty, tak jako byly tam nějaký hezký starý mosty, akorát ten železniční v červený, že jo? Ten Podolský, ne? Když ono je pravda, no tak ten byl kolik? Ten byl nějak rok 50, 60? Ale teď mosty přes Orlík, to jsou úžasný stavby. No. Ty jsou starý, ale jsou... Ale tak ty mosty sami o sobě, že jo, na ty nejsou jako zase tak krásný, ne? A jo, ten Podolský most, jako ne všechny, potom tam byly, že jo, ty, jakoby ze začátku těch nádrží, tak to byly prostě rovný, že jo, mosty. o ničem vlastně ty žebrovaný, že jo, byly všechny stejný, no, ale pak tam začaly být ty vysoký, že jo, a ty už začaly být pěkný, no. Ten podolský, že jo, takový ten betonový s těma velkýma obloukama, že jo, tak ten jako by přišel hezký a to už je starý, no. Já ono, když si vám celkové ty budovy, že jo, tak jakoby dneska se všechno, každá budova prakticky staví tak, aby jak fungovala, tak i hezky vypadala. Když se podíváme na budovy po 50 let zpátky, tak nevím, asi nedokážu případně ocenit tu dobovou jako hezkost těch Přijde budov, ti, že by všechny budovy se stavily hezky? No tak přijde mi, že se na to celkově jako globálně víc jako nahlíží. Tak třeba na to, aby to vypadalo, než dřív. Tak třeba stanice metra, nejnovější na Ačku. To teda žádný zázrak není oproti těm starším. Tak já neříkám, že to je pravidlo, ale přijde mi to furt jako častější. Jdeme tomu třeba kancelářské budovy. No, tak prostě se taky často nadává, že to je průměrný sklo. No to jo. No ty jsou strašný, ty zrcadla skleněný, že? Ale máš plno věcí, které jako tam k tomu staví, aby dotvářely nějak ten prostor, že dělají to třeba nějakou zónu nebo takhle. Že to vyloženě nejen o té stavbě, ale o tom okolí. Což je pak zase, když se vrátím k těm mostům, že to okolí taky jako plno těch mostů dotváří. A dělá tu atmosféru, že vlastně i u obyčejného mostu my můžeme dát vysoký hodnocení, protože ho postavili na hezkém místě. Nebo aspoň já to teda takhle jako mám, kor u těch dvou, který jsem dělal, tak to jako bylo trošku rozhodující. Jo, já jsem u té lávky taky jako rozhodně cenil, že jak je to krásně zasazený. No je to na kraji, ta lávka, jak se jmenoval ten člověk, podle nějakého slavného... Mandu Emil, no. Pitner. Tak jako ona sama o sobě jako byla hezká, ale pak ještě, když se k tomu kouklo na ty nový činžáky, co se postavili na jedné straně, a na ty staré vily, co byly na druhé straně, co bylo nějaký předměstí Českých Budějovic, tak to byla jako fakt krásná krajina. Líbila ta moje lávka. Líbila? Tam nic nebylo. A líbilo se ti to? Ne, ale bylo to účelný. Tady jsem tu dvojku, jo, ten most. Takový to, jak to má krásný, tak to je vlastně rovný betonový most, uprostřed dodělaný stožár, a já si myslím, že to snad nemá pomalu ani žádnou funkci. A na tom prostě nějaký, který to drží, aby to vypadalo, já nevím, kdo si koupil má funkci. No tak ta tvoje lávka je nejstarší, že jo, tak tehdy ještě neměli takové technologie, jako udělat jeden oblok přes celou řeku. Takže to je asi nosná konstrukce prostě. No ale jak jsem tam říkal, byla to oddělená civilní infrastruktura, kterou bychom v Praze mohli závidět. No to jsme si tak nějak jakoby shodli taky, jak jsme tady dneska celý den, protože vlastně my s Míšou jsme to prakticky celý odjeli na kolech, na rekolech a říkali jsme, no jak je tady krásně na kolech, že je to zase další město, kde je lepší cyklistická infrastruktura než v Praze, což jsem zatím asi řekl v každém městě, kde jsem byl. No, je to vyloženě infrastruktura teda. To je infrastruktura. Mně přijde, že jako jo, protože se už vyloženě jako myslí na to, že tam musí hrát ty cyklisti s tou automobilovou dopravou. No tak velice pohodlně projedeš z jihu na sever, že jo? Jo, ale to bych řekl, že ale jako dané taky výrazně tím, že skrz ty Budějovice vede poměrně široký zelený pás, ve kterém se tyhle věci dají velice jednoduše vybudovat. Podle té Vltavy. Hlavně nahoře jsme to viděli. To jsme měli koryto řeky Vltava a Vltava zabírala polovinu a druhá polovina byla louka. Tam se dělá celkem jednoduše, že jo? Tam by tam měli udělanou tu stezku, že si jela dolů a jela samostatně a byla to vlastně cyklostezka. A chodník potřeba nahoře. Jo, to jste viděli? Tam byla normálně oddělená cyklostezka od chodníku. Vedle sebe jako. To je peský, jak vás to fascinuje. No taky, kde jde, jsi to viděl? Jako kde tohle vidíš kromě Českých Budějovic? No, tak jasný. Jo. Já jsem třeba teď na začátku prázdnin byl v Hodoníně, a tam zase mají jako rozdělený, že tady je jeden chodník, ale mají to jako nakreslený fakt jako na půlky. Půlku pro cyklisty a půlku pro chodce, a je komický, že většinou to bylo přesně opačně, že tam, kde měli cyklisti, šli chodci a naopak. A to ty lidi nejsou zvyklí. To je jako když někam plákneš černou barvu a vedle toho necháš klasicky šedivý chodník. A tak na té lávce to docela dodržovali. Většina cyklistů jela po své půlce. No. Jenom nějaký cizinci si toho nevšimli. Taky se nebyl třeba Anglie, že jo? V Českých Budějovicích, nevím. By tady chtěl žít každý. Asi z Rakouska. Kromě mě teda. A ding ding ding, první job na tohleto. No tak co MHD? Jeli jste MHDčkem? Jeli. Teďka no. ze Všelný do Boršova, 3 zastávky. Je to úžasná hádek, která jezdí po všech vesnicích široko daleko okolo Budějovic. Jo, jo. No, jaká je? Bylo to dobrý. Bylo to dobrý, já jsem si telesem. Si telesem jsme jeli, užili jsme si to. Zjistili jsme, že je tady taky pípni a jeď, nebo respektive klikni, pípni a jeď. Hodinu. Na hodinu 20 korun, docela to jde. No, jo, uměl bych si to představit. Vy jste jeli vlakem? Jeli jsme i předtím trolejbusem a teďka vlakem. Já zase nám říkala nějakou příhodu z toho vlaku. Oho. Tak jsme jako, když jsme koukali, jak se dostat do Boršova, zjistili jsme, že jede vlak, že jo? Anlex si chtěl koupit jízdenku ČD, aniž zjistil, že nejede ČD, ale GV. Což se divím, protože jako normálně vydá aspoň ticket, že jo? Radotín tak nevydá vám ticket. Vydá, to teda vydá. Asi jo? Na požádání. Ne, aplikace ti nové prodává vám ticket. No, teď to řeším. Tady by mělo fungovat vám ticket, to je zvláštní. No a... No tak jsme si řekli, že zakoupíme oprůvodčího v pohodě, respektive, že využijeme samoobslužný provoz, že jo, v těch sprinterech, co tam mají. To byl teda sprinter tohleto. No tak jsme přišli na nádraží a přijela mrkev, cyklovagon a druhá mrkev. Což znamená vlastně 5vagonový vlak. To byl takový mrkový dort. No bylo to právě v barvách GVčku, zeleno-oranžový, docela hustý. A byl tam ten cyklovagon, to vypadá fakt hrozně zvláštně, že když ty dva motoráky obrovský. A v tom nás se nechali jet. Mají úplně jako ten prastarej cyklovagon, bohužel prázdnej. To se mě zajímalo, jak často se jako naplní takováhle velká souprava. My jsme ho ráno potkali na nádraží a byl docela plný, no. I ten vlak byl plný lidí. Je fakt, že asi večer zbudějí směr Šumava, to asi nepojede. No, pravda. No a nejvtipnější bylo teda, že jsme nastoupili do vlaku, nebyl tam automat, byl tam průvodčí. Smůla. Ale průvodčí... Já házím slovo na tebe. Jsem já, jo, dobře, tak jo. Vítek říkal... Dobrý den, jednou student, jednou nestudent, do Boršova, jedna zastávka, 4 minuty nebo kolik, jak dlouho to jede, mám průvodčí, a zdraví Metrobus. Nedal slevu, nedal. Tak to je milé, že nás zná i tady. Ale nedal slevu. Kolik jste platili? Oni se neptají. No nevím, ještě 30 korun, 15 korun, ne? No ještě z přirážku z neobsazené stanice, všechno, 28 korun. 28, no. Nekřesťanský peníze. Jsem říkal, že reklama by byla rovnější, no? Ty jsi nechtěl. Víš, jak bylo bychom ještě 6 minut bez těch přehazovaček? Třeba 15 minut. A to byste nemohli dřív narazit na tu hospodu, kam jsme potom tyhle dva dotáhli, ty by skončili úplně určitě někde jinde. Tak jsme nemohli do sářskou hospodu. No právě, my jsme skončili do Všelní, ale my jsme chtěli Boršova. My jsme se tam sešli, že jo? Když jste se jeli autobusem jako my? No a vidíte, jak to dopadá, když se někde sejdeme, že jo? Vysíláme. Efektivita práce dolů. Ale tak zase jako musím říct, efektivita práce dolů. No naopak. Kolik jsme toho dneska natočili? Přesně tak, jako na to, oproti Lensku je to tak o 3 víc. Ne, tak samozřejmě. Na druhou stranu jsou to Budějovice. No jasně no, ale i tak, jako si myslím, že i kdyby jsme... Jako ty mosty jsou tady tak, že vidíš z jednoho na druhé, že jo? Takže to se natáčí poměrně líp, než když jsou 15 kilometrů od sebe a jedeš tam přes Sedlčany. Je pravda, že jako představa, že tohle samý bychom absolvovali ve 2 štábech na té cestě loňský, tak by to bylo vlastně asi k ničemu. No to bychom toho nenatočili víc, podle mě, no. Že by se vzdělal krávě 4. No a jaký to je natáčet ve městě, cizím městě, než takhle v opuštěných mostech mezi Prahou a Budějovicema? Tak největší problém je, že o těch mostech se... Horko těžko občas něco zjišťuje. No to je fascinující. Ta Praha je daleko víc jako ve všech mostech. Minulý rok jsme měli docela dost informací a tady je to tak o většině jako dost zoufalý. Je no. Ono do z nich, my jak jsme měli, že ten silniční most na té silnici číslo 3, tak o něm, já jsem ho ani nikde jako nedokázal vygooglit jako jo, nebo nazvat to. Prostě je jako obyčejný most. Jo, překlenuje Vltavu, dobrý, ale jako je na důležitý silnici, ale prostě jako, je to úplně obyčejný most, že jo, ale tam jako prostě ani historii jako no. Když se to postavilo, je strašně těžký zjistit. No, taky no. Jo, je to pravda, že tady už jsou, a ono, to myslím, bude i dál, no, že ty mosty prostě nejsou tak zajímavý, jako ty velký mé státní, že jo, co byly na těch přehradách. Je pravda, že o té lávce, co získala 4 ocenění v roce 2006, se něco najítalo, no. Ale xkrát jsme narazili na Google na odkaz na knížku o mostech Českých Budějovicích. Mrzl na Žíněvá. To byl skvělý zdroj informací. Příště musíme do knihovny. Co to je? YouTube knihovna, klidu. No, mě už nenapadají žádné otázky k tomhle tématu, tak předávám slovo dál. No, já nevím, že jsme asi řekli to, co jsme... Řekli jsme dnešní zkušenosti. Na co se těšíme na příští dny? No, to ne. Tak... V úterý, ale. V úterý. Ne, tak v současných jsme tady v Boršově. Boršov má tady 2 mosty. Boršov má tu výhodu, že má 2 mosty, z toho jsou každý jiný. Z toho má jako obrovskou výhodu, že jeden z nich je železniční. To je tenhle. A musíš mi podívej, kde je, ne? Tenhle, ty třeba najednou, já to tam vidím, že? Nad ním je taky, že jo? Což je úžasný, pak samozřejmě tady ten druhý silnější most, přes který jsme šli s Dítkem pěšky a já jsem tak jako říkal, no tak co tady vidíš, no tak prostě máš tady nějaký prostě evidentně katalogový most, máš tady dobře betonový bloky jako chodníčky, máš tam prostě silnici, zelený zábradlí, sloupy, svěří osvětlí na jedné straně, na druhé straně dopravní značky a to je všechno. A Vítek prej, no vidíš, a už tu recenzi máš hotovou. Byla přehlídka hadů nahoře na tom mostě, jak tam viděli jste na 50 odstínů šedě toho asfaltu. Aha, no. A ještě smutný u toho mostu je, že jako k němu se bude poměrně obtížný dostat třeba jako ze spoda, takže jako bůh ví, jak ten most dopadne. Tam bude na vodě? Co? Po vodě. Musíš se brodit. Ne, to se mi zase úplně s těma kamaráma to nechce, takže to bude jako otázka, jak dopadne. Tak si dáme ještě rychle recenzi toho mostu, pod kterým teďka jsme. Protože ještě jsme ji nedělali, takže pak uvidíte, jaký bude výsledek. A tak je to taky takový katalogový. Dáme si ji teďka v rámci streamu? No, teď. Recenze na první pokus. Nad námi se nachází železniční most v Boršově nad Vltavou, který je součástí trati z Českých Budějovic do Českého Krumlova. A dále až do Nového Údolí tam jezdí vlaky. Ano. Jezdí tady GV train s mrkví, cyklovagonem a mrkví. Jsi mrkev. Cyklo double mrkev. A co tady Dana zaujalo? Vidíme ocelový most. Žebrovaná konstrukce ze spoda. Nás zaujalo ještě než jsme to, tak že je tady vlastně nad tím místem, kde je... Koho to zaujalo? Hlavně prosím, jenom bych chtěl dát kredit. Míšu, tebe? Já se zmínil, že to je odvedené tady a tady. Nechcete říct co? Tak to musím dostat. Jirku zaujalo, že je tady odveden vlastně z místa, kde je ten most nad souší, tak je odtok obkapem odveden nad řeku. A když je to nad řekou, tak už to jsou normálně trubky, které vedou dolů a kape to jako do Vltavy na každém tom segmentu, ale je tu udělaný dobrý obkap, aby to nekapalo na cyklostezku, tady loučku a třeba i nás. Tak. A jo, tak je tady. Jsem si nepřijel. Nicméně, co byste ještě k tomuto mostu mohli říct, evidentně rekonstrukce proběhla v roce 2019. To si všimněte podle těch kruhů támhle a támhle tohleto počtu. Počkej, 2015? To bylo tam 2005. Ne, tam 15. No to vidím. Ne, tak tamhle, ale nátěr byl v roce 2005. To tam je zase z boku tomu. Aha. Fakt jo. Počkej, tak já se tam dojdu podívat. Počkej, ty máš 2 zrátky, jo, tak nám to prosím poreferuješ. Vám nějak daleko tě uslyším. Tak, nyní prosím hezky na ostrov otestujeme poprvé. Tak, já se tady vzdalujím. Tady testujeme, já s tím poprvé. Ne, tak máš pravdu, na 3:15, tak to se omlouvám. Slyšíme nemusíš slyšet, nemusíš křičet, my tě slyšíme. Já nekřičím. Takže má pravdu anlex. No ale antracitová barva à la Praha je taková... Tě jako neurazí, no, ale zároveň... No tak já si myslím, že to je jenom čistě ala Praha, já si myslím, že to je obecně tak jako ala jako železní konstrukce... Co to bylo za most minulý rok? Hluboká, ne? Nebo něco takového? Tam byl docela hodně podobný silniční most, myslím. Silniční? Ne, Hluboká, něco dřív. Tak jako uprostřed cesty zhruba. Já nevím, na to neviděl. To je nějaké nízké, jo? Silniční most normálně, obci. Nevím, nepamatuju. Vypadá mi hodně podobně. Já vím. Ty nad Vltavou. Jo. No, takže je to taková běžná konstrukce, no. Jako neurazí, no. Je to rozhodně hezčí než ten silniční, ne? No to jo, to je rozhodně. Jo. Je to pěkný most, no. Hlavně takhle, jak si koukám, tak jako vidíme, že Vltava se tady rozděluje na 2 ramena. Uprostřed se vytváří takový ostrůvek, kde je zasezený... Ne, stožár do prčet. Pilíř. Což je taky hezký. Stožár veřejného mostu. Tak to jsme hezky. Zrecenzovali kolik procent? Tak furt to není silniční, takže to má velký plus. Ale to tam nemůžeš takhle brát. Můžu, já můžu. Dobrý silniční přece jako může překonat. Ano, může, ale... Špatný železniční. Já jsem se nepotkal dobrý silniční. Tak dobře, trošku moc by možná to přeto. Třeba. Ale protože tam jsou tramvaje. No to je přidává to, ne? Já si myslím, že ta železnice dělá hodně. No, ne, a že to je prostě nový, že to vypadá svěže, že prostě... No ale tak to, kdyby silniční vypadal takhle, tak jako... Taky to bude hezký, že? Oblíbený silniční. Já 75. Myslíš, že tohle je hezčí než ten, ty zdá 70. silničnímu, nejhezčímu silničnímu Budějovicích. Myslíš, že tohle je hezčí? Tak my nevíme, co kolem se dali to stejně hezký. My jsme psali u těch prvních růmů, jaký jsme jim dali hodnocení. No ty byly ale špatný, že? Ty byly zoufalý, jako. Ale dáme 70. Já bych dal míň. Bys dal míň, jo, než ten silniční. No rozhodně přes 50. Bych dal, no jako to jo, no, tak pěkně 60 bych se, nebo 65. To se nelíbí, mě se líbí. No líbí, ale ve srovnání s tím silničním Budějovicích. S tím dlouhým mostem? Já nevím. Číslo 3? Ne, ten má u mě hrozně málo bodů. Ty mluvíš? Tak já se to nemůžu, mám prostě ty výřezy, že to udělím tak debilně, že to vzbuzuje jistý fobie, no. Myslím, že někde jiný má fobie z děr. Co? Cože? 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 No tak uvidíme, kdo to bude recenzovat v finále, kolik dostane, ale tak shodli jsme se, že nějakých 60 až 75, ne? Mm-hmm. Dobré. Dobrý rozmezí. Na co nás vlastně čeká po skončení streamu? No, ještě bychom rádi stihli oba tyhle dva mosty. Jo. Dneska, což jsme měli, protože smívá až za hodinu a půl. A pak nás čeká večeře. Ano, večeře. Zapojíme hospět do zásuvky našeho pětipsa a jo, a nabíjení, no. Možná si pamatujete, vy, co jste to už viděli na Pickey, náš minulej výlet po mostech, jak jsme nabíjeli po celém pokoji veškerá zařízení, že jsme využili všechny zásuvky, tak Jirka teďka šikovně vzal pětipsa a vlezli jsme do hospody, hned jsme našli zásuvku a nabíjeli jsme zařízení. Ale tak samozřejmě napřed jsem se slušně zeptal, jestli můžeme zneužít zásuvku. Jo. Tak jsme zneužili, ale podobně tohle nečekali. Zjistili, kolik jsme tam toho nabíjeli. Já si myslím, že si dobře řekl zneužít. No teď právě to bylo... Tak jako použít, tak si řeknou, jo, mobil, dobrý, jo. Ne, to bylo se schválně, to slovo zneužitou. No a že tam stala jedna věc? Ne, o tom se nemluví. To bych radši si ročně viděl hodat. Rozbil jsem pivo. Tak to teda ven. Ne, ty máš drátový mikrofon, nechoď pryč. Můžu jít 4,5 metru, já se snažím, aby ode mě nešel ten zvuk. Můžu jít 4,5 metru daleko. To můžeš. To se můžeš zkontrolovat, ze kterého roku je nátěr tohle mostu. Teď se patá. Tak jo, tak nemusíš chodit. Tak to je všechno, co jsme vám chtěli říct o dnešním výletu. Tak jo, děkujeme zase za měsíc, ne ještě? Tak teďka by měl být ten přechod z YouTube na Pickey. Takže pro vás, co se díváte na záznam na YouTube, tak pokud vám to nestačilo, můžete se podívat i na Pickey, kde je i další pokračování tohoto živého vysílání, anebo se můžete těšit za měsíc 29. srpna na další vysílání na YouTube a na Pickey. Tentokrát už spolehlivěji, protože to bude z domova. Jo. Tak se mějte krásně. Skládejte básně. Přizvu z Metrobus. Ahoj YouTube.